Během vánočního putování jsme poznali Otavu v okolí Sušice. Dnes dále od hradu Rábí s dětmi řeku splavím. Naše posádka pádlováním se baví. A první zastávku navštivte s námi. Horažďovicí. Jsme před branami. Háček. I kotrčník. Pádlujeme sami. A hop. A hop. A hop. A hop. Přistaneme. A tady máte provaz na uzlování. Tak cvičit a žádné lelkování. A nehádejte se nic, než vrátím se z Horažďovic. V siluetě města Horažďovic zaujme především věž. Přistavěná v roce 1937 ke gotickému kostelu na Nebevzetí Panny Marie během jeho rekonstrukce. Jen sice poškodila interiér kostela, ale tradicionalistické strohé tvarosloví dobře ladí s architekturou o 500 let starší. Ale nás v Horažďovicích zajímá především sociální výstavba. A tu zde reprezentují tři nevšední domy současných významných českých architektů. Jako první je to císařovna české moderní architektury Alena Šrámková. Ta společně s Tomášem Kounarem a Janem Hájkem osadila v roce 2002 dvě pevné hmoty domů s pečovatelskou službou. Z lícového zdiva nekompromisními hranoly vystupují zasklené lodžie druhého patra. Zatímco o metr zapuštěné atrium vytváří pocit bezpečí a důvěrnosti, které staří lidé, vykořeněni z navyklých domovů, ve svém novém obydlí tolik potřebují. Úplně jinak chápou obydlí pro seniory architekti Jiří Střítecký a Martin Krupauer. Zatímco Šrámková navozuje atmosféru maloměsta, Střítecký s Krupauerem od roku 1995 nabízejí velkorysý městský pocit, evokující až svět bankovních přepážek, skleník či akvapark. Vřelý zážitek nabízí dům ze své jižní strany, kde je fasáda členěna posuvnými dřevěnými slunolami. Jejichž veselé barvy zešedly pod povětrnostními vlivy. A tak místo rozverné barevnosti je dnes dům pouze sivý. Podobně je i obytný dům architektů Radka Lampy, Josefa Pleskota a Filipa Titlbacha z roku 1999 oddělen od ruchu blízké silnice dřevěnou laťovou konstrukcí, která nejen vytváří proměnlivé světelné kompozice, ale skýtá i nečekané soukromí. Pavlačový dům na půdorysu písmena L poskytuje z jedné strany dobrý příjezd auty a zásobování a ze strany druhé zase klid vnitřního atria, členěného bílými koskami obytných místností spodních bytů, zakončených terasami bytů horních. Dům mezi vesnicí a městem. Dům ne se zbytečným gestem. Dům, v kterém je ti milo. Dům, který unese i vedlejší silo. Tak co jste dělali? Lenošili? Či s provazem hli? Co myslíš? Vázali jsme uzly. A nejde vám to zle? Už umíme škrtový. A kam teď jedem? Kdo to ví? Nejšvíce Horažďovice. Teď pádlujeme sic. Pozdě. Dostihnem Strakonic. Hopla. A hop. A hej. Ke Strakonicím neodmyslitelně patří hradní věže, jelenka a rumpáň. Mezi motorkama číze je práv. Pozor! Překvapivě pokrývky orientální hlavy, takzvané fezy. Na zlatonosné řece jezy. A ti, co hrají ktoulkámi při práci, zkrátka strakoničtí dudáci. A tady přichází ten, kdo ke každému domu tón dá. Dudák Švanda. Umučená hodino. Zdržím vás sotva na chvilku. V patách. V patách mám totiž vocílku.
dětem dám na hraní fes, aby do dceři hradu je přenést. Děkuji. Nechám si je tu do času, než nasaju veškerou strakonickou krásu. Já vím, šumě se vás netýká. Ani baroko, ani gotika, ani místní masné krámy. Však zde domy mladší sfantili se sami. Sami? Spíš ruka Mikuláše Alše v květných zahradách ozvláštnila znaky města a země. Rok 1903 stavitel Albert provedl je mě nejprve radnice, dnes škola moudrosti sémě. Anečko, otočte své zraky. To srdce vám krásou pukne a vyletí mezi žebrama. Městská spořitelna o 3 roky mladší od plzeňského architekta Karla Bubly. Tu výzdoba se zkrátka zdařila. Místní historie, řemesla a výjevy z vaší pouti světem. Já nebyl nikdy proti pouti. Podívejte, jak rázně první republika funkcionalistickou dostavbou Josefa Špalka v roce 1931 se do srdce se zařízla. A v ostudu si uřízla. Po přímkách už běhejte si sám. Já se ještě srdce si odám. To tě pro mě merenda. Není divu, že si Švanda neváží toho, co na romantickou mysl naráží. Například dvojice funkcionalistických nároží. Nejprve občanská záložna z roku 1931 z dílny Freiwald Bém. S tím nemám nikdy problém, zvlášť když z portálu na nás mává spořivost a práce od horejce Jaroslava a o kousek vedle zase tiskařství Oslava. Tiskárna s nájemními byty 1930 puristicky projektoval František Průša z Volině. Dům hranolem nároží se hrotí, netváří se nečině. A dál? Co dal Švanda dětem na hraní? Fezi. Továrna na fezi tedy. Co pak nečině zahálí elegantní funkcionalistická stavba z roku 1942 Čeňka a Ladislava Prokopů na břehu Volinky? Nezájem dneška slavnou továrnu strhne, či snad tržně skryje? Kéž nezůstane pouhou stopou historie. Kde najdeme neznámé stopy historie? No přece v archivu. Jeden velice povedený od nám ze šumné Plzně známého architekta Libora Monharta, který zde spolupracoval s Vladimírem Krajícem, stojí od roku 1997 právě ve Strakonicích. Dům dynamický a současně umírněný rafinovaně využívá kontrastu dvou různých materiálů, omítaného vstupu a cihelného obkladu archivní části s rastrem štěrbinových oken. Ta jsou velice úzká z důvodů ochrany zde uložených písemností. Archiválie podlehly by zmaru. Prudké světlo vybělí každou čáru. Stejně jako éra socialistického budování nezvratně vybělila na urbanismu města řadu míst. Jak neuspořádaně zde úpí městská tkáň. Raději Čaplinově hůlce se klaň. Rozvernou chůzí pojďme na konec století, kde nové domy se svobodou se rozletí. Počátkem 3. tisíciletí přicházejí do Strakonic nové domy. Některé od místního ateliéru STA. Ty přinášejí inspirativní světlo do temných stínů minulosti. Zde tento bytový dům, ne zrovna malý, je od architekta Zbyňka Skaly. Dům je v posledním patře zakončen korunou skvící. Ateliér s dálkovým výhledem kolem jádra obíhající.
sluncem prostupující. Pět na každém patře samostatných bytů doplňuje v přízemí ordinace zubní v skrytu. Z jedné ordinace jsme se přenesli do jiné. Tato stavbička na okraji Strakonic, vypadající jako vejminek, byla projektována Janem Zákostelecким, opět z ateliéru STA, a doplňuje jí místo bytového domu dům rodinný, dokončený roku 2004. V přízemí je otevřená kuchyně, spojená s obytným prostorem, a moderní dům má nejen všechno současné luxusní vybavení, ale dokáže se i harmonicky zžít s romantickými obrazy ve zlatých rámech. Schodby v patře jsou přístupné čtyři naprosto identické ložnice, připomínající nám svou stejností hotel či ubytovnu. Všechny pokoje ústí na terasu, zavěšenou na táhlech a krytou přetaženou pultovou střechou, nesenou lepenými vazníky. A to je vše. Víc už nic. Mizíme ze Strakonic. A ještě Švandovi fezi pro děti by mohli orientálně k výleti. Kuplajchán, kuplajchán! Kukumlablaše mi zván! Každý svůj měsíc má. Ale písek nám sluncem zaspívá. Poslední zastávku má naše otavská túra. Česká literatura. A architektura. A v podvečer, až bude zkrocen živel vodní, předvedete mi u starého mostu po dračí smyčce uzel lodní. Kublajchán, kublajchán. Já jich slyším koní cval, že by mě hřebčín na okraji písku zval. Hřebčinec z roku 1905 byl projektován vrchním stavebním radou ministerstva Orby architektem Sichrovským a postaven firmou Nekvasil. Byl provozován rakousko-uherskou armádou. Za první republiky se z něj stal státní hřebčinec. Vlastní konírny, krytá jezdecká hala i správní budova v elegantní neogotice tvoří pevný, urbanistický, osový celek. V každém detailu zde láska ke koním a úcta k řemeslu souladně žije. Více jak 100 let kůň hřebenáč tu z oka pupije. V původní kryté jízdárně o rozměrech 22x45 metrů se hřebci Poldory, Komisar a Kantámus k jízdě hotoví. Nás však čeká čtvrtý, bronzový. Myslbekův hřebec Ardo 2 z roku 1890 nese v Praze na svém hřbetě vévodu české země. Ale tady v písku, kde ten je? No přece tady, ve fasádě Rábovy vily, která s jedinečností v sobě spojuje architektonické folklorní motivy, secesy a modernu. Jméno autora vám naskakuje samo, příjmením Jurkovič a křestními Dušan Samo. V přilehlé strojovně a slévárně, ovývané ardekovým křídlem, vyráběl tovární kráb různá litinová zábradlí, ale i pumpy, čerpadla a výtahy. A uvnitř je všechno jak před 100 lety. V zábradlí litinoví dráčci a kované květy. Původní knihovna a Otův slovník naučný, pracovní stůl se židlí a na svůj věk velice zachovalá ložnice. Kdo mi to na rameno ťuká, to ruka básníka Adolfa Hejduka? Já pro vás do třetice dům s koněm skutečně mám. A k tomu ještě další dvě historizující stavby. Všechny... Stejně jako tato? S razítkem roku 1899. Takže začneme u vás doma. Jsme vláčeni vášněmi. Vášně jsou matkou prokletí i prokletím. František Bílek.
Ale máte to tu nějaké prázdné? Je tu muzeum. Předpokládám, že vaše. Je právě v rekonstrukci, takže jediným exponátem... Je tato mísa? Mísa z Vindobony? Porcelánová mísa? Záchodová mísa? A z Vídně? Však zvenku již dům zní původními tóny. Vidím třikrát a třikrát neorenesanční polokouly. Projekt je také od architekta Jana Kouly. A tamhle polokoule jiná, vonící orientem a pod ní konstruktivismus. To je síla. Musím spěchat dál 20. stoletím. Některé domy jen obletím. I tuto bizarní stavbu z roku 1936 stavitele Antonína Hrubce. Střetly se tu dva světy. Prudce! Tak hodně štěstí. Štěstí? Co je štěstí? Muška jenom zlatá, která za večera kol tvé hlavy chvátá. 1899 Grand Hotel Dvořáček, tedy správně řečeno Grand Hotel u jeho výsosti arcivévody Františka Ferdinanda. Opět pokrytý výmalbami Mikuláše Alše. Klouzáme po pilastrech, mezi okenních sloupcích, bosážích posledního romantického domu naší písecké otavské pouti. Od architekta Rudolfa Štecha. Jeho hýřivý historismus nás v klidu být nenechá. Vorazy na Otavě, slyším šumět splavy. Pojďme dovnitř, je tradiční čas kávy. Protože zde bývala letní mezinárodní houslová škola Otakara Ševčíka, kávu si smíte objednat jen, když zahrajete stupnici C-dur. Na toto? Samozřejmě. To by stačilo. Víte, Písek je krásné město. Však často nenaplněné touhy. Já vím. Život nás občas vláčí jako bezbrané slouhy a naučit se hrát vyžaduje čas dlouhý. No což, dnes se obejdu bez kávových zrn. Ostatně čeká mě náměstí a na něm banka, dům, peněz pln. Na Písecké náměstí, přesně sem, projektovala spořitelnu dvojice Freiwald Bém. A s nimi ještě architekt starý, i když ten zdvojený arkýz je spíš mladý. Psal se rok 1933, když funkcionalistickou avantgardu po žensku sem přinesli. I bankomat zde ctí tradice velice. Na bankovkách Hrabí, Písek, Strakonice i Horažďovice. Protože bývalá spořitelna hostí dnes jinou banku, vznikla v roce 1991 spořitelna jiná. Již zbavena normalizačních kouzel projektoval Karel Koucký a Jan Kozel. Ještě voní mezinárodní modernou a i českou postmodernou. Není stavbou spornou, zdejším proporcím věrnou. A když jsme u postmoderny, jeden speciální dům, jak podle tvorby amerického architekta Roberta Venturiho, je souměrný. Sice socialistické materiály a stavění své pomocí, ale v letech 1978 až 88 se snažil občerstvit náš za železnou oponou nevětraný svět. Autor Josef Pleskot. V našich toulkách snad kandidát novotvarých věd. I když to zrovna není záležitost boží, peníze můžeme vyměnit za zboží. Zde na ně máme sklad, areál. Logicky se mu říká logistický terminál. Ten písecký z roku 2003 od architektů Tomášů, Novotného a Zmeka s vtipem využívá motivu přepravních kontejnerů jako variabilních kanceláří. Vlastní sklad je otevřeným účelovým prostorem, nesníženým lepenými vazníky, jen jsou umístěny nad střechou.
Poetické řešení kanceláří potrhuje výtvarná stěna Jiřího Příhody, která je tvořena třemi svařovanými torzy kontejnerových bočnic, jenž vyprávějí, kterak brázdili svět na cestách za obchody, ve svitu slunce, měsíce i v čase nepohody. Okouzlen vůní dálek, vrací se člověk, než mu lásky utekou, hledat svůj měsíc nad řekou. Každá písecká ulice vypráví, jak po ní chodili šrámkovské postavy. Viliho Roškota hledá stále znova lirická Slávka Hlubinová. Vilíku, jste to vy? Promiňte, to je omyl. A zde si dala rodina trávníčků na téma starého po novu písničku. Domy však neměly by mít jeden rukopis. Mají vznikat postupně, jak velí jednotlivce cit. Různé domy, různý rys. O to však nechtěl bych se přijít. A navíc, proč se ke konci kabonit? A propo, lodní uzel už umíte? Jistě. Písek je krásný. Zde dalo by se žít. A ty řeko tam dole, posílej mi sem zkazky mládí mé. A noci měsíčná, opoj mne svým kouzlem ještě jednou. Ještě jednou na posled. Auf die reinen Wege.